Fungování našeho organismu si představme jako život ve městě. Obyvatelé města potřebují ke svému životu energii, čisté ulice a služby. V případě havárie dojde k přerušení služeb. Lidé tak nebudou mít co jíst, pít, nikdo neodveze odpad. Příčiny a důsledky havárie je třeba pomocí integrované záchranné služby urychleně odstranit, aby obyvatelé města dále nestrádali a život se vrátil do normálního stavu. Na podobném principu jako obyvatelé ve městě fungují i buňky v našich ústech. Potřebují přijímat z krve energii a kyslík a naopak musí do krve odevzdávat oxid uhličitý a odpadní látky. Když dojde k poranění nebo infekci, začnou buňky strádat. Vznikne otok, v tkáni se začnou hromadit odpadní látky, sliznice a dásně bolí a mohou krvácet. Integrovanou záchrannou službou, která musí problém vyřešit, je zánět. Po poranění, po operaci nebo při infekci v ústech musí tělo pomocí zánětu odstranit příčinu otoku. Obnoví se průtok krve, aby se buňkám dobře dýchalo, měli dostatek energie k životu a mohli správně vykonávat svou funkci, tedy chránit nás před viry a bakteriemi.